Prázdniny skončily a je tu první školní den. Na přechody pro chodce u škol se vrátili městští strážníci a asistenti prevence kriminality. Podařilo se nám získat i 5 civilních pracovníků, kteří nám budou pomáhat u jednotlivých přechodů u základních škol. Víme, že ze začátku školního roku jsou děti ještě roztržité a myšlenkami jsou na prázdninách a hrozí tak nebezpečí, že se jim něco na přechodech stane. Proto se snažíme s prvními dny školního roku i dětem domlouvat a snažit se jim připomenout pravidla pro bezpečné přecházení po přechodech pro chodce. Primátor města jako každý rok pozdravil prvňáky na jedné z městských základních škol. Tentokrát to byla základní a mateřská škola Jiráskovo náměstí. Školákům přejeme úspěšný školní rok a rodičům hodně trpělivosti.